Za onoho dne řekl papež prelátům svým a biskupům: nejsem liš já prvním náměstkem božím na této zemi? Ty odpověděli mu biskupové a preláti jeho: zajisté, ty jsi prvním náměstkem božím na této zemi, svatý oče. I řekl papež: a sluší se, aby náměstek boží na této zemi, biskupové a preláti jeho, byli bez peněz? I odpověděli všichni: zajisté, to se nesluší. Usmál se papež a řekl: čeho je nejvíce třeba prostému lidu hříšnému? I povstal jeden biskup tlustý jako káč a odpověděl: odpuštění hříchů, svatý oče. I rozkázal papež: výjděte tedy do světa a prodávejte odpustky. Čím více jich prodáte, tím lépe a veselý nám bude. Tak jako hejno krkavců snesli se na tuto zemi prodavači odpustků, aby tu vyklovali kdejaké zrnko zlata nebo stříbra, neznají slitování, jejich srdce jsou stvrdlá a jejich ústa zjedovatěla závistí a lží. Vším kupčí, všechno prodávají. Chceš pokřtít dítě? Zaplať. Vyspovídat se? Zaplať. Chceš poslední pomazání? Zaplať. Chceš loupit? Vraždit? Zaplať a bude ti odpuštěno, ale podle toho, kdyby sám ďábel přišel a zaplatil, vstoupil by na nebes. A za peníze vytřené takto z křesťanského lidu jen obchody své provozují. Lichvy, koně krásné, čeleť nepotřebnou chovají, v kostky hrají a na své kuběny drahé pláště a kožichy věší, aby s nimi smilnili jako řekci plemení a píci nestrocení, zatímco Kristus chodil v plátně a pos a neměl střechy, kam by složil svoji hlavu. Ale poznejte se, loupežníci chudých lidí, i vrahové, zloději, svatokrátci, neboť lidé i Bůh vás proklínají. Nešťastným bohatstvím, v němž církev tone, zjedovatělo a otráveno jest veškeré křesťanstvo na duši. Odkud svárové mezi papeži, preláty, biskupy a ostatními kněžími? Psi o kost se hryžou, vezmi kost a přestanou. Vezměte prelátům, biskupům a ostatním kněžím peníze, bohatství, majetek, světské panování a rázem se přestanou drát o místa, podplácet, přeplácet hodnosti, i svárové mezi papeži přestanou. Pamatujte si jedno, ať je to prostý kněz, biskup, anebo sám papež, pokud žijí v hříchu, nejsou z milosti boží. Nezoufejte tedy, nejmilejší bratři a sestry, z toho, že jste malí a utlačení. Vězte, že nad kněze, arcibiskupa či papeže žijícího v hříchu, prostý sedláček, tovaryš či žena chudá z lidu, žijící čistě a zbožně, větší jest před Bohem. Amen.